Ahoj lidi, vítáme vás u Multiplayer Let's Play s Buráčkem. Dívejte se, co tady máme za divného hosta. To je náš No, představ se. nový, jakoby, Já jsem hráč. Masa Xtap, No a on s námi bude také natáčet. My jsme mu dali nějaký věci. Nebo že máš... Je No, sráč. co máme nového? Nového dneska jsme udělali. Co? Tadyhle, jakoby, v tomto patře máme No, nějaké ty já truhly. to ukážu, že tady už truhly nemáme, že jsme to přemístili. A máme je v tom horním patře. Natěžili jsme dia, nemáme je nagivovaný. Si hraješ, jo? No. Postel, já jsem dám. Budeš spát tady nebo u nás? Ne, on už postel má, tam dole. Aha, to proč udělal další? Ten. Ještě ukaž ten na nás, náš sklad, co jsme udělali. No, V tom sklad. skladě máme... To jsem ani neviděl, ani sám jsem ji neviděl, ten sklep. Hop. Hele. Ale oni vyrostli všechny skoro. Tak to bude potrava. Wow. Jenže některý vyrostly na jednu stranu. No a to by nevadilo tolik. Ale to sklidíme až po dílu, protože To je, to by to tady... by bylo, tak hrozně nadlouho. Ne, já vám to zašlápnu, nevadí. Pojď nahoru. Ještě novýho máme. Pak, no. Ještě ty farmy. Počkat, já řeknu ty nejdřív, jak se to jmenuje. Mobtrapky jsme vylepšili pomocí Jo, toho přesně tak. Michala. Ten nám s tím pomáhal. Takhle je to zabíjí. Ale expy nevyjedu, protože to bychom je museli zabít. Ne, ale vyjedu Jo, tak jenom... já ukážu ten systém. Tak tady je páčka zatím, se smáčkne, sem jede lepivej píst. A na to A takhle mám vyjedu. kamen, vyjede a bude to zabět. No. A k tomu dalšímu spavnerudem. Ten je až tamhle dole. Au. Počkejte, já se nažeru. Tak, tady je ten další spavner, akorát ty se nespavnujou tolik. Takže musíme jít jakoby takhle, protože No a už se nejdu za spavnej, já už stěnou. jsem to slyšel. A už se mi jede. Nějak se tam uvízne. No to nevadí, A ale dobrý, už trošku se mi jede, rychleji už než se mi jede. máme princip. No, skoro, není úplně stejný. Takže to se skládá z jednoho lepivého pístu a ze třech nelipivých. Ne. No, to je jedno. Je to trochu složitější systém, ale funguje to dobře. Když tady je čudlík, jednou se zmáčkne a jakoby pořád se takhle mačká a zaklabává. A když znova to smáčkne se, tak to přestane, se to vrátí. Tak. Vyjelo, počkej, ty pro ty šípy musím dojít. Tak, a co budeme dneska dělat? Ukážem ještě tu farmu, ať je to trošku zajímavější. Je tu farmičku a ještě ukázat Takže oplocení. trošku víc jsme A promiňte, vlastně. teď mu dejte někdo den, já nechci hackovat přímým. Já jsem. No, díky. No a Ale tady mohli máme jsme trošku se větší víc dostat. farmu. Ta proto máme tolik obilí. No. A tohle už znáte z minula. Tadyhle to ještě nějak moc nedomyslel. Co? No, to jsem domyslel dobře, ne?
Jako, oni tam No, jako ale půjdou. ještě Ty dveře se tam pak dají. Parkour. novýho je tady, dle, myslím, že cukráčtina, farma, ještě jedna farma. Oh, pacha. A to zase sklidíme až po natáčení videa, protože to by zase... A jak jsi to udělal, ty vole? Ty jsi to udělal úplně blbě. To nevadí. No to vadí. No, teď hlínu. Hop a hop. A musíme tam dát, aby tam byl proud, víš. No, to je teď jedno. To uděláme. A jo, tak. Ne, ne, no, šlo ono. A on to nebude fungovat. Jenže, ale to, ten proud nepůjde až do tamtoho. No já vím, no, protože jsi tam dal všude vodu. No to je jedno. Tak, tahle zítka je nová. A my všude. Na našem pozemku. Dala nám hodně prácičko. Prácičku. A co za mnou ty chodíš? Já si myslím, že bychom taky mohli teďko něco vytěžit nebo co bychom Jo, tak jdem do dolů. Já toho mám dost u sebe, já musím něco dát do bedny. Teď to nebudu třídit, teď je to moc rychlý, tak to tam něco naházíme. Tohle potřebuju. Tohle taky. Tam si nový brmečko. Ještě si neudělal železný, protože škoda železa, když ho máme ještě docela málo. Počkat, luk. Máte někdo luk? Můj. Já jo. Já ne, tvůj. No, někdo mi vzal luk. Jo, tady je vlastně. No, tady. Jo, já vím. Půlka z taku. Takže si vemte 32 šípů. No, půlka z taku, no. Přesně tak. Tak a jdem. Pojďte. Horda horníků. No, to je ten můj doleček, co jsem zkoušel těžit. A. Tři prasáta jdou. Pěkně za sebou. Hop. V řadě. No, teď jo, v řadě. Pojďte sem. Já si myslím, že bychom... No, tady je slepá ručka, ale zkusíme to vykopat. To ani nevím. No, ale bude třeba. Jenže to stejně na nic nenarazíme, tak já bych A narazíme. Neboj. Počkej, jaký jsme vejce? 20 tady by... Počkej, budeme dělat schůdky, aby jsme nešli na 10. Párik já mám. A to budu těžit tím Matím krumpáčem. Tady odkopu. Tak kdo to zase udělal? To máme zásobu toho. Aspoň budeme mít zásobu ty, jak se to říká, kamenů. No, sám hodin. Tak, těžíme. 15 teprv. Bych mohl najít aspoň redstone. Body, jo. Teď je 11, teď je 10. Budu to těžit radši tímhle. Jo, dia. Andrea. Pojďte za mnou do uličky. Ej, redstone. To je dost dia. Teď zrovna. Wow. Zrovna já mám... Ne. Pojď
No. Kudy teď? No, ale tam se nám hodí na nějaký ty výtvory. Já bych sem zkusil tu další uličku. No tak počkej, já vykutám ještě to uhlí. Uhlí není nikdy dost. Tak už tam jděte. Nebo počkejte na mě. No to je jedno, já to uhlí nechám. Už tam jdu. Ne, nevím. Kouličko. No tak to zkusíme to vzít tam tudy. Jakoby. No, zkusíme to jinama. Ne, předtím jsem šel dobře. Jsem to měl označený ještě. Ale to je teď. No, já budu kopat tam, když už byly dia, tak já to zkusím. Ještě kopat. LOL! Já jsem našel obrovskou krivku. Fakt? Jo. Aj, ty král. Kažte, já to chci vidět. Můžu vás tam schodit. A ty je, mě se tady zabijete. No, schodit. Tak to... No a tady to prohledávat bude těžký. Tak počkejte, tady už... To nic moc není. Je. Tak si koukej nad sebe. Tak jsem zpět. Tady je nuda. V tom. Wow, našel jsem další. Dia? Našel jsem lapis. Ne, dia ne. Lepší by byla dia, než lapis. Tam je další železo, tě. Tady je železo. Uhlího. Au, skeleton, skeleton! Skeleton, to se nám hodí. Tam někdo bude spavon určitě. Jo, co, potkáš jednoho. Už je hned spavon, jak. Nebo to je tím, že tam je tma. Asi spíš. Basa, skeleton. Tve... S tím je. S tím ještě vě... A... Tak ho zabijí. Co já se s tím budu štovat? Vodáčku, pojď sem. Mám redstone. Oh. A zrovna u hlavy. Skoro žuch. No, já jsem taky někde v neznámu. Zkouším někam jít. To je zajímavé, tyto. O, láva. No. Už mám skoro stack redstone. Počkám, musíme je rozsvítit, protože ono jinak na YouTube to není vidět. Ta tma. Tak rozsvícuj. No, já rozsvícuju. Já nemám toč. Tak já ti jenom rozsvícuji. No. To je jedno. Já stejně chodím někam sám. Teď jsem slyšel zombíka. Ale strašně slabě. Schodíš mě tam a jsi mrtvej. To je bacha, bacha, bacha. Musím to je rozsvítit. No. Jak má být dlouhý tento díl? 20 minut. Minut, jako... To už je zase, už jsem zase obešel.
20 minut, jo. Ale když jsme začali. Co, já nevím. To by bylo blbý, kdybych teď řekl, že jsme natáčeli. To by bylo hodně blbý. Takhle. Wow. Dobré, tak já jdu až tam dozadu. Tam něco je, není. Tve, kam chodíte? Já vůbec nic nemůžu najít. Vy chodíte někam pořád. No já jsem taky nevím, nikde. Ale... Já něčí vidím šel. Nápis, ale to teď je. Já plu ve vodě. Já vidím, já vás vidím, já jdu za vám. Já už vidím buráčka. Je jedno, jestli mi dáš noče. Nebo mýtického helu. Vás vidím. No. Co já s tím? Tamhle železo. I tady nahoře by něco mohlo být zajímavého. Rozsvěcuj. Já rozsvěcuju. A tak ty těž za mnou, že jo? Já rozsvítím a ty těž. Ajaj, já nemám meč a než ho přehodím, tak to bude trvat, tak mi sem pojďte help, no. Já ho zastavím. Ne, to je takový lag. Nějak pomalu. Ty jsi to zapálil? Já mám enchantový meč jo. Na vlast z ohně dvojka. Počkat, já si udělám torčky. Ani po mně střílí někdo. Nevím, jestli vy zvuky. Asi vy. To znělo jak skelík. Tak rozsvícuji. To se hodí. Ale tady chladný. Nad náma je voda, nevadí, když ji pustím. A jo. Já se zkusím dostat nahoru. Po té vodě? No. Je tam něco? Já jsi taky zkusím. To. Pochodem. Já mám. Co má by jako být tohle? Na jakým jsme stupni? No, 45 stupňů, jo. To jsme nějak přibrali, jako. Železa. Já jdu na 10. stupeň, tak zase zdar. Če já, když kopu na 10. stupeň, tak vždycky najdu něco. Ej, tu, kdybychom mohli kopat. Jednou krát jedna. Ne, počkej, já budu kopat s tebou. Vedle mě kopej. No tak, tu čeká. No, tak by se na mě mohl potkat. No mohl, no, ale ty máš ve svým tolik surovin, no já tam nemám nic, tak proto nečekám. 34. Až, prosím, ať najdu další dio. Ne, zase tohle. Máš lopatu? Nemám. Ale mám v krumpáči, myslím, že účinnost. Počkat. Jo, účinnost a nerozbitnost, takže to rozbiju cokoliv rychle. Já mám účinnost na dvojce a nerozbitnost na... No tak to nic s tím krumpáčem, že to jste rychlý. Promiňte, že jste teď mě chvilku neviděli. Našel jsem další kejvku. To je teď to si hledač. My hledáme dio. Vy jste úplně blízko na mě. Kde jsi? A já tě nevidím. Jo, vidím ti tvůj nápis. Ale k tobě nejdu, to je moc daleko. Už se k tobě překotávám. A já si říkal, kdo to bortí. Pomalý.
Počkej, já tady rozsvítím. Tak jdem dál a dál. Na jakém jsme stupni? Na 23. Udělám. Au! Já kopnu pod sebe jednu, pak někde jsem zase. Kde si? Někde v nějaký díře. Ale potom bude problém dostat se do našeho bloku. Ale nebude. Dáme lomeno home, ne? Když se mi nechce čítovat, ale... Nechtěl, ale... To není cheat. Home není cheat. No, to je, no to je to, to je jedno. Prostě to jsou po... No, prostě je to podvádění. V let's play. Ale že jo, jak se dostat odtud ven. Pak. Musím se nažrat. Tady někdo byl, ale... Tamhle někdo nebyl. Tak. No. Mám dia. Dia kolik? Zatím nevím, jak vás obkopat. Zatím vím 3. 4. 5. 6. 7. 8. Jak vidím, tak zatím já mám. Tam jsem měl asi železo, myslím, že. To vytěžíme. A za chvilku brzo taky najdu. Dia. Jsem na 19, teď jdu na... Kolik na 12, tak? 13. Mám lepis. Tady by mohlo něco být. Ještě o něco dolejš. Desítka teď. Ten kutat. Tu máš zase smrát. No, zase se Egra otravuje. Who fail, no. Máš hlasný. Drž. Já za to nemůžu. Cože, you look it in from... A loka... Někdo se za tebe lognul. Cože? Se za mnou někdo? Někdo se za tebe furt přihlašuje a odlašuje. No, vidím, no. To je nějaký pošahaný. Kdo to může být? Trošku epic fail. To je, buráčku, jestli to nejsiš ty. Já jsem za tebou, ale... Tak to je teda pošahný. To je pošahný. Dej tam pak ten plugin login, jo. Potom až do... No tak už to ukončíme, protože... Až se přihlašuje pořád. No tak... Tak já se sám loučím. Čau, příště zase někdy. A vy? Bráčku. Bráčku. No. Rozluče. Naschle. Danou. Ty vole, on do mě, on mlátí kokot.